Pozitivní vibraci 919 posloucháte Reggae Klub Rádia 1, já jsem DJ Kája a mám vás rád. A mám tady speciální hosty, kterými jsou dva členové kapely Smola Hrušky, Spoko a já. No počkej, zapal. Ukáž divákom, že Turdeka. Práva turecká, alebo Deka od... z Kazachstanu, ne? Z Kazachstanu. Práva Turdeka. Si všimnite vzory. Á, to je od pani Pavelkovej, aha. Je tu Wi-Fi? Jdeme do Radia 1, ale je tu Spin Radio, tak já jsem z toho pověděl. Bordel prach. Ale pre alergikov je to super. Menil vodu na víno. A robil biznis. Zobral na kríži, hovoriac. Vezmite z neho všetci. Tamta je isto DJ-ka, ale známa iba v Nemecku. Ani v Čechách, ani na Slovensku známa nie je. Jazzová DJ-ka. Já jsem mohl s tím. No, tady máme koncert Unplugged jako normálně. Ladím gitaru. Mám si na okuláre, by povedal. Asi mám oči urovené. Postojí. Prostě televizné obrazovky. Zažili jsme nejkrásnější, nejdivočejší pokření nového alba Best Art. Zakřičíme na milý počet! Som si mal chuť to skočiť do ľudí, ale to boli Češi. A to ja sa hambím ešte. Smola Hrušky.